Hezký večer vám všem Spartianům, protože ta současná situace nám neumožňuje se vídat na hokejových stadionech ani kdekoliv jinde, tak jsme si pro vás připravili tenhle zbrusunový live pořad Sparta on Air. Já vás všechny zdravím z pražského One AV studia. Vítám vás všechny, co nás v tuto chvíli sledujete na Facebooku a začínáme. Nesou ty hodnoty, hledání svobody, deprese z oceli, čím víc si nahoře, tím víc si prdeli. Vyjde vám péče, pak pátky a soboty, hraní si na hvězdy, kulturách z jednoty, hledání jistoty, hudby jak klenoty, člověk byl otvírá dveře do tému. Naše životy, cesta do samoty, čím víc jsme starší, tím větší někoty, máme svý důvody, držet se svobody, nehrá pro peníze, slávu a výhody. Jsme to těch daruby, celý to snažení, když se to rozsype, všichni tím zavení. Vydržete, bejte pobyti, když se v těch outsideů stávají nejlepší. Nejde ovšem začít jinak nežli vzpomínkou, protože zítra to bude přesně týden, co nás opustila jednoznačně jedna z největších legend hokejové Sparty, a to pan Vladimír Zábrocký, který odešel ve věku 97 let. Vladimír Zábrocký byl nejenom legendou hokejové Sparty, ale i legendou českého hokeje. Se Spartou získal dva mistrovské tituly, no a dvakrát se také radoval z titulu mistra světa. Ovšem nejenom v hokeji reprezentoval naši zemi, ale dokonce se i ve třech ročnících Davisova poháru. Tady je vzpomínka na pana Zábrockého. A ze skrumáže střílí Zábrocký první gól. Spartak proti očekávání vede 1-0. Spoluhráči mu říkali šéf. Ve Spartě byl něco jako hrající trenér. Vedl tréninky, dirigoval mužstvo. Právě on se největší měrou zasadil o to, že se Sparta po pádu do nižší ligy probojovala zpět mezi elitu. A byl to také on, díky kterému se Spartané dočkali toho, na co čekali téměř 50 let. Mistrovského titulu. Co jednoho, dokonce dvou po sobě. A pod oběma byl podepsaný jako kapitán právě on, Vladimír Zábrocký. Hokejista, který se narodil hned vedle slavné Štvanice. Sportovec, který reprezentoval Československo nejen v hokeji, ale také v tenise. Lídr, který v letech 1947 a 1949 pomohl k prvním titulům mistrů světa pro Československo. A také legendární Spartan, jehož slavnou patnáctku můžete vidět na každém zápase pod stropem naší arény. Takový v našich srdcích byl, je a navždy bude Vladimír Zábrocký. Zábrocký gol! Zábrocký gol! Zavzpomínali jsme na legendu, která bohužel už není mezi námi, ale v tuto chvíli já už vítám tady ve studiu mého hosta, kterým je gólman hokejové Sparty Matěj Machovský. Matěj, vítej, hezký večer ti přeju. Čau, čau. Ta současná situace taky svádí k tomu a hlavně vidíte, že i oba dva vysíláme v rouškách. Konkrétně máme na sobě spartianské roušky a ty byly ušity striček pro playoff 2020. Jak víme, playoff bylo zrušeno a tak Sparta se rozhodla právě tato trička, která by tedy nebyla využita, přešít na roušky. Takže je vidíte i na nás obou dneska tady ve studiu. Matěj, teď mě tak napadá, když jsme u těch roušek, tak první rouška, kterou ty si získal, třeba od koho to bylo, kdy?
A donesla mi přítelkyně z lékárny, shodou okolností. Takže přítelkyně donesla roušku, tak od ní máš tu úplně první. Máš jich asi určitě víc, že jo? Protože musí se střídat. Samozřejmě. Máš i tuhle do sbírky, myslím si, že les, který spartianský fanda ti bude závidět. Jak ty bojuješ s nudou během té karantény, která vlastně je pro nás všechny? Tak těžko. Hodně Fifi na PlayStationu, že jo? Netflix se taky hodí a když je hezky, tak člověk vyrazí ven se proběhnout, aspoň samozřejmě s rouškou, že jo? Ale nic velkého se mi vymýšlet nedá. Takže když PlayStation, tak FIFA, NHL-ko ne? NHL-ko ne, NHL-ko jsem hrával možná, jak jsem byl mladší, ale teďka už víceméně jenom fotbal. No. Baví mě manažerovat, takže tohle jedu. Já jsem si právě říkal, jestli hokejisti vůbec jako hrají rádi NHL na PlayStation. Když bys to jako z kabiny třeba, bavíte se o tom, hrajou teda kluci, nebo taky jako jsou toho přesycený toho hokeje teda? Nevím, možná jo, jako já, ale vím, že třeba když jsem byl v Americe nebo v Kanadě v juniorce, tak kluci hráli jenom hokej. Ale tady u nás si myslím, že ten fotbal je takový populárnější. Máme tady, že jo, ty ligu mistrů a takhle, ty velké ligy jsou v Evropě, takže u nás je to trošku něco jiného. Kromě toho teda, že trávíš ten čas, tak jak jsi teďkon říkal doma, cvičíš i třeba? Jo, jsem tam si zacvičím, říkám, chodím běhat, hlavně se spotit, že jo, trošku a půjčil jsem si ze zimáku nějaký závaží, ať můžu cvičit doma, ať nemusí člověk jezdit přes celé město pořád tam a zpátky, tak zacvičím si doma. No. A máš to nějak rozvržený třeba, že každý den, já nevím, od 8 do 10, nebo prostě jak to vyjde? Dny jsou dlouhý, takže většinou jak se člověku chce, ale snažím se to držet každý den něco aspoň. No. Ta základní část hokejové typ sport extraligy, která tedy se odehrála celá, obsahovala 52 kol, z toho 26 bylo domácích zápasů, no a rok od roku roste průměrná domácí návštěvnost Sparty. Letos přelezla číslo 10 000, konkrétně 10 330 fanoušků na zápas. Sparta ale v téhle sezóně samozřejmě opět vzdala hold členům integrovaného záchranného systému a armádě. Měli jsme i další ročník spartianské krve, taky výroční zápas a další zajímavé akce. Pojďme se na ně podívat. I Matěj Machovský, který je se mnou dneska ve studiu, sledoval highlighty z uplynulé sezony. Matěj, co ty říkáš na ty velké akce, jako je hold, jako je spartianská krev a vůbec na to heslo nezastavíš, se kterým vlastně Sparta přišla před touhle sezónou? Já si myslím, že to heslo samo o sobě symbolizuje Spartu, že jo? Ono, řeknete Sparta v Česku, tak je to vlastně největší klub v Česku. Když někam přijede Sparta, jak narve stadion, takže nikdo nechodí, že jo, na jiný kluby takhle moc, takže Sparta je něco a to nezastaví, že symbolizuje strašně moc. Vzpomeneš i ty osobně si na ty sportovní highlighty, třeba na co nejvíc, nebo mě osobně prostě tuhle sezónu, co se týká zápasů, utkvělo v paměti první vítězství nad Brnem, kdy vlastně pár vteřin před koncem třetí třetiny o tom rozhodl golem David Tomášek. Jak ty na tohle to třeba vzpomínáš, tam byly neskutečné emoce, aspoň pro mě teda. Tak pro mě taky. S Brnem je to vždycky vypětý. A ono, když se to povede až takhle do konce vlastně dotáhnout a před koncem otočit vlastně zápas, který jsme víceméně málem ztratili ještě, takže tady tyhle ty obraty, ty jsou nejlepší a chutnají sladce. Teď jsme vlastně i viděli ten gól Davida Tomáška. Skutečně nádherný obrat to byl a nad tím Brnem tam to prostě, vždycky je to něco navíc. Tak ta rivalita je obrovská, že jo. A všichni jsme se těšili, ať už my hráči, jak určitě i kluci z Brna, že do toho praštíme teďka v play-off, ale bohužel nám to nebylo umožněno.
si myslím, že to je strašná škoda. No? Prožíváš ty osobně taky góly? No záleží, jak který, že jo. No když dá Sparta, ne? Když dostaneš ty. Když dáváme my, tak samozřejmě, když už člověk cítí, že třeba ten gól fakt může rozhodnout, je to někdy ke konci, když už je to fakt napjatý, tak se raduju hodně, ale přes zápas se moc snažím neradovat, moc se neprojevovat emocích, že to může trošku rozhodit a člověk se pak třeba nesoustředí hnedka, že jo. A pro golmana každá střela je důležitá, takže já se snažím soustředit na každou. Protože byli nebo jsou i golmani, kteří mají různé gólové oslavy. Někdo dělal třeba právě i kotrmelce. Teď vidíme taky pár zajímavých golmanů a pár gólových oslav. Takže takhle moc do toho asi nepůjdeš nikdy, co? Asi ne. Říkám, když je to gól třeba v prodloužení, tak člověk samozřejmě se raduje. Vyhráli jsme zápas a raduje se s klukama, ale jinak to snažím trošku držet se pod pokličkou. No. Jinak, když vlastně Kotel pak skanduje vždycky machy, tak ty vlastně vždycky jenom tak lehce tou rukou? Je to, já nevím proč, mám to tak v sobě trošku už daný, že se snažím moc nedávat najevo, že třeba něco slyším nebo takhle, že ono, vždycky se vám to může vymstít, jo. Takže snažím se to držet v klidu hlavně a působit sebejistě. Takže spíš je to tak, že nechceš se spíš nechat rozhodit, je to tak? Tak nejde úplně o to rozhození, ale třeba člověk se mu sem tam něco povede, nějaký pěkný zákrok, lidi mají radost toho, já taky, ale snažím se to nedávat najevo, protože potom třeba přijde nějaká horší střela a může hnedka z toho člověk dostat gól, takže říkám si, snažím se to vyrovnat, držet to pořád stejně a nelítat nahoru dolů. Ty v některých zápasech si byli na střídačce, tam jsi to ale taky ty zápasy prožíval. Pamatuju si třeba zápas se Zlínem, kdy ses tam zastal Lukáše Pecha a docela tam sjezdil Kašíka. Tak čím tě tak vytočil, Libor? A tak ono se ví, že já zrovna ten typ člověka zrovna úplně rád nemám, takže trošku mi vadilo, jak se choval a co na tom ledě předváděl, takže pak jsem mu k tomu, jak jsme si podávali ruku, řekl svoje, ale tak potom jsme se usmáli jenom a každý si šel svou cestou. Tam ten moment vždycky, že vlastně třeba ten zápas je strašně vyhrocený, jsou tam i třeba bitky, nadávky, jak pak najednou prostě přepnete při tom podávání rukou, že všechno v pohodě pak už? Tak záleží jak kdo, já si myslím, že to je každý člověk je jiný, že jo, někdo si to nese sebou třeba ještě dva dny a někdo vypne, když se odpíská třetina. Já jsem takový, že když už je konec zápasu, tak už se to snažím moc nehrotit, protože už přece jenom je to pořád hokej a je to hra. Takže jakmile, když se vyhraje, tak už se to podle mě tolik nehrotí. No. Jinak ty osobně třeba snaží se tě právě proti hráči třeba nějak rozhodit, samozřejmě tím, že najíždí do brankoviště, to je jasný, ale zajímá mě, jestli i když právě tam jsou v tom blízkém kontaktu, jestli taky občas jako něco ti tam řeknou? Tak jsou kluci, někteří jsou vtipálci, a s některýma se znám, že jo, v extraliga zase není tak velká, takže máme hodně vtipálku třeba v lize, já nevím, Radek Smula nějak v Hradci, tak ten si pořád tam něco mumá, takže v Outučku se potkáváme i v chodbě, takže to pořád něco slyší člověk, ale to je takový pousmání jenom, no. Nesnaží se na to nějak moc reagovat, ale je to zabavný. A něco třeba konkrétního, že by jako hráči používali víckrát nějaký slovo, aby tě v tom brankovišti něco, to nebo takhle, to není? Se mi asi úplně nevybaví, ne? Většinou takový to, když se třeba rozbruslujou kluci před třetinou, ještě když se vleze na led, tak všichni jezdí vlastně po celém hřišti a někdo třeba přijede a tak co, machy, šlo by to dneska, nebo něco takového, ale nic specifického, že by to někdo opakoval, pořád to není. No. A radíš třeba i ty spoluhráčům, jak rozhodit hostujícího gólmana? Tak asi v některých případech jo, většinou zapojuju se do toho třeba daleko víc, když nechytám. Je to člověk sleduje daleko víc věcí z té střídačky a prožívá ten zápas trošku jinak. Asi trošku více uvolněnější se cítím třeba, když nechytám, ale záleží taky proti komu hrajem.
Určitě nevšedním zážitkem taky téhle sezony bylo jednoznačně opener utkání v Drážďanech. Zápas, který se hrál tedy pod otevřeným nebem, bylo to na začátku ledna letošního roku. Sparta změřila síly s Litvínovem na fotbalovém stadionu a dokonce padnul při tomto utkání divácký rekord, co se týká extraligy. Tady je aftermovie z Drážďan. Famózní to bylo. Jsem rád, že zůstali lidi na tu první třetinu a počasí vypadalo bledě, ale nakonec se to umoudřilo, bylo krásný, takže za mě super. Spousta fanoušků vnímá opener v Drážďanech jako událost roku. Matěj Machovský teď se i viděl vlastně na pozápasovém lehkém rozhovoru. Jak ty na to, Machy, s odstupem času vzpomínáš na tenhle fakt nevšední hokejový zážitek? Skvěle, to bylo to úžasné, jako celý vlastně těch pár dní, co jsme tam strávili, tak ať už to byl trénink, kdy si to člověk vyzkouší a potom celý ten nástup a všechno bylo promyšlené úplně do detailu, strašně moc se mi to líbilo, jakou to mělo celou atmosféru, od nás přijelo strašně moc lidí z Litvinova taky a lidi z Drážďan, co tam byli, tak tam zůstali a to se mi strašně moc líbilo. Zopakoval by si to rád ještě? Ano, určitě, kdyby to šlo každý rok aspoň jednou. Pro tebe vlastně to bylo kolikátý opener? No, bylo druhý. Vlastně předtím ještě za Plzeň, že jo? Za Plzeň v Brně vlastně, to nevím, co to bylo za rok, to už si nespomenu, ale hráli jsme právě s Brnem a ten zápas jsme prohráli, takže to člověk si to tak asi neužije, jako když se povede vyhrát. No. Ten v Drážďanech jste vyhráli. Ty jsi vlastně zkoušel navlíknout Kulicha přes golmanskou masku, ale teď vlastně vidíme tu fotku z rozbruslení, ale prý to nebyla zas taková sranda, tak ty tady masku máš, Kulicha taky, tak můžeš, to zkusit. Můžeš nám to předvíst teda? Tak ono vlastně to rozhodnutí, že jsem se rozhodl, že to tam vezmu, padlo a fakt jako těsně před rozbruslením, takže jsem tam chvátal hodně. Ale problém byl vždycky, že ono to na té masce, jak ona klouže, ono to tam úplně nedrží. Takže když si člověk všimne, tak ona vlastně drží ta helma na té fotce za tu mřížku, protože jsem tam měl vlastně dva cvoky. A tam to vlastně drželo, tady to teďka klouže z čela trošku dolů, ale vlastně jinak to zůstalo takhle. Jo. Takže příště možná větší kulichy asi. No, větší kulichy a nebo pohrát si s tím asi trošku dřív, nějaký záchytný body. A člověk má, jinak to bylo takhle, no. Přišpendlit nějak. Přišpendlit to, přesně. Jinak stíháš vnímat fanoušky během zápasu, teď nemyslím fandění je jasný, o tom už jsme trošku mluvili, ale třeba ty chorea, která Spartané připravují. Vybavíš si nějaké, které se ti v téhle sezóně nejvíc líbilo? Přece jenom v téhle sezóně jich bylo poměrně dost. Bylo jich hodně. Fanoušci naši jsou úžasní a hrajou si s tím hodně. Já mám štěstí, že když chytám teda, tak mám první a třetí třetinu vlastně koukám přímo na ty chorea, což potom to má člověk jak na dlani přes celý zimák a vypíchnout jedno asi tady tohle, který bylo proti, myslím, Brnu. To bylo proti Kladnu. Nebo Kladnu. Kdy vlastně Kladnu. Bylo vyprodáno. Vyprodáno na Kladno, tak to bylo úžasný, když se do toho zapojí vlastně celý zimák a ty lidi to strhne, tak je to super. No. Co fanoušci hostů? Sparta, když přijede na nějaký ten hostující stadion, tak tam vždycky dostává docela kotel. Je něco, co si ty třeba i co si vybavíš, že bys vyslech na svoji konkrétní osobu? Já nevím, tam na toho golmana, tam toho asi moc není, tam jako nějaká díra nebo něco takového, nebo pustíš to, ale nejvíc nepříjemný, nevím, co by tam mohlo být. Nevybavím si úplně nějakou větu, co by mě fakt jako řekl si, tyjo, co to tam zkoušej. A to mě zajímá to,
jak vždycky se ozve, ale to řvou i Spartěny. Pust! Co ten golman? Jak to? Já si strnou ruce trošku. No ono jako, ono ty puky celý, třeba přes to celý hřiště, takhle úplně nejsou příjemný, on řekne každý golman, takže... Ale že by zrovna jako to pust rozhodlo, že se něco pokazí, to asi ne, tam se musí stát něco jiného asi. Takže jenom tak lehce to jako... No, jako člověk to slyší, ale to slyší hodně přes zápas, takže... Jinak zápas, když se vyhraje v domácím prostředí, následuje spartianská děkovačka, která myslím si, že co se extraligy týče, je jednoznačně unikátní. Jak ty vnímáš po tom vyhraném zápase, když jdete vlastně před kotel? Tak ona ta děkovačka sama o sobě vlastně, že po vyhraném zápase už si člověk užívá ten vyhraný zápas a tím, že ti lidi tu tradici drží, tak je to úžasný, že? Kamkoliv přijedou, ať už jich je 5, 10 nebo pár tisíc někde, tak je to vždycky super. Každopádně doma je, má to vždycky jinou doma tu atmosféru. Machy, znáš slova? No, asi bych je poskládal nějak dohromady. Tak co, když si je zkusíme poskládat? Jseš pro? Můžem si to zkusit. Tak pojďme na to. Tak já začnu. Jo. Spartianská krev. Koluje nám v žilách. Pro vítězství uděláme. Co je v našich silách. Po prohře se nevzdáme. Sparta věčná zůstane. Je rudá. Železná. Je vítězná. Čím fandíte? Srdcem. Čí je to srdce? Sparty. A proto, ať je Sparta. Výborný. Matěj Machovský dneska s námi ve studiu. Sparta je hodně aktivní i na sociálních sítích. Zdravím ještě jednou vás všechny, co nás teď sledujete živě na Facebooku. No ale Sparta nežije pochopitelně jenom na Facebooku, ale i na dalších komunikačních kanálech, kde vy jste společně s námi. Takže děkujeme moc za tu přízeň. Zůstaňte se Spartou právě i na dalších komunikačních kanálech. A kde všude se Spartou můžete být? Podívejme se. Díky sociálním sítím jste se ale i vy, Spartiani, mohli zapojit do toho dnešního prvního live pořadu Sparta on Air, protože během včerejšího dne jste pokládali dotazy právě na Matěje Machovského. Tak Machy, kouknem na to, co Spartiani posílali na Instagramu, co je zajímá. Tak pojďme na první otázku. Maty se ptá, jestli bolí střely i přes vestu. No, spousta lidí se bude divit, ale fakt bolí. Hodně, hodně. Hodně modřin nosím domů, ale většinou jsou to ty tréninkové, kde člověk je vystavený strašně moc střelám za celý ten trénink, že jo, tam to jde už do stovek. Takže většinou ruce to odnesou nebo klíční kosti, ale bolí, no. Ale tak, že by tam byla modřina, to asi ne, co? A modřina je většinou. Taky jo. No. Když je to pořádná rána, tak je slušná, vydrží dlouho, takže. Ale jak nic zlomeného, nebo toho říkám, ta modřina, to je to asi to nejmenší, no. Tak pojďme na další otázku z Instagramu. Filipe Janoušek se ptá, jaké je to vletět do rozburácené O2 arény v doprovodu ohňů? Parádní. Si myslím, že ten nástup celý té Sparty s tím novou znělkou je úžasný. Tak pojďme na další dotaz od vás, fanoušků Sparty. Vondry se ptá, na jaký zimní stadion jezdíš nerad a proč? To by nás zajímalo všechny asi. Tyjo, to je těžký. Oh, možná řeknu asi Litvínov. Litvínov měl vždycky strašně těžký, byl silný útok a malý hřiště, takže všechno bylo kousek a uhrát slušnou obranu proti Litvínovu bylo těžký vždycky. No. A mají tam taky kosu asi, ne? Kosa jo, ale tak na tom ledě už to člověk tak nevnímá, tam se člověk zahřeje. Tak další dotaz. Josef Merta se ptá, čo Matěj, zajímá mě, kdo z týmu má největší ránu? Pokud Honza Košťálek, tak kdo další? Tak Honza Košťálek to určitě není. Ten má hodně gólů, ale ránu nějakou velkou nemá. Umí spíš si myslím trefit nebo najít si tu příležitost. Ale řeknu Milan Jurčina, ten má asi největší ránu, jakou jsem kdy zažil. Je taky kus chlapa. A nebo třeba Honza Buchtele, a ten nemusí ani hodně napřahovat, tomu stačí zápěstí, ten má taky fakt ránu. Tak dáme další otázku, co vás zajímá na Matěje Machovského. Oskar Mátl, jaké máš vzpomínky na první zápas ve Spartě?
Jen ty nejlepší. Co si pamatuju, tak ve Spartě jsem odehrál první zápas proti Hradci. To bylo doma a vyhráli jsme 4-0, takže to bylo parádní. No. Že vítězná premiéra se podařila. Vítězná premiéra ještě s nulou a myslím si, že jsem si celkem aj zachytal, že jsem tam měl hodně zákroků, takže to bylo super. Tak to jste měl asi drahý vlastně. První zápas, nula k tomu. Jo, Lukáš mě pěkně vosil, pak se mu to hodilo. No. Pojďme na další otázku. 91 Kolda se tě ptá, jaké je zázemí ve Spartě? Je superový. Všechno funguje, kluci kustodí dělají, co můžou. A Outučko sama o sobě, že jo, nejmodernější hala v Česku, takže pro nás, my si nemůžeme na nic stěžovat. Dáme další dotaz. Matyrák se ptá, jestli Sparta je tím klubem, kde by si s jednou dokázal představit ukončit kariéru, jinak chytáš, skvěle píše brácho, jen tak dál. Sparta samozřejmě, já myslím, že asi nikde jinde v Česku bych hrát nechtěl. Takže kdyby to šlo, tak samozřejmě člověk má ambice ještě se třeba podívat ven, ale když už to třeba nevyjde, tak si myslím, že ve Spartě bych chtěl zůstat. Tak a pojďme na poslední otázku z Instagramu Sparty. Štěrba Roman se ptá, kdo je tvůj nejlepší kamarád v kabině a s kým se nejvíc bavíš? Nejvíc se bavím s Honzou Košťálkem. Jsme se přes auta jsme se hodně zabavili, takže to nám tak nějak vydrželo, už si s nás kluci dělají srandu, jestli se umíme bavit i o něčem jiným, takže kamarády mám v šatně mám spoustu, nechci úplně jmenovat, ale tady tohle asi s Honzou máme nejvíc. Takže nejvíc Koště. S Koštěm asi pokecáme vždycky, no. Tak to byla poslední otázka z Instagramu. Jak ty vůbec, když by si zhodnotil tu partu letošní, jaká byla? Parta je skvělá. Ať už ten první rok, co jsem přišel v létě vlastně, kluci rychle mě vzali mezi sebe a letos si myslím, že jsem patřil mezi takový trošku aspoň lídry nějak, nebo když už, tak aspoň, že třeba mě lidi trošku poslouchají, když něco řeknu, ale teď se bude asi hodně kluků smát, že už. ale strašně super parta je fakt, bych to ani člověk neřekl, že to tak může být dobrý. Tak Machy, já si říkám, že je čas tě teda vyzkoušet taky z ostatních spoluhráčů. My si teď dáme live Kahoot quiz, připraveno pro tebe pár otázek a uvidíme teda, jak znáš ostatní Spartiany. Seš ready? No, udělám max, jak se říká. Jo, dobře, co je v tvých silách. Tak pojďme to odstartovat, pojďme na první otázku a uvidíme, jak si teda v kvízu povedeš. Budou se ti i sčítat body a pak vlastně s ostatními Spartiany pak to budeme dávat dokupy. Chodíš na led jako první, ale kdo odchází poslední z kabiny? Jeremy Blaine, Honza Piskáček, Honza Buchtele nebo Míra Forman? Těžko, zkusím Forman. Záleží i na čase. Honza Piskáček si odpověděl a to je správná odpověď. Tak pojďme na... Jsem hodil... Zdal Míru Formana, ale je to Honza Piskáček. No. Já jsem totiž, když chodím první, tak úplně nevím, kdo chodí poslední, to je blbý, no. Že já už tam nevidím. Tak pojďme na otázku číslo 2. Zatím teda 0 bodů na tvém kontě. V základní části jsme oblékli 5 druhů dresů. Je to pravda, ano nebo ne? Tady už je to teda lepší, 50 na 50. Je to tak. Dres, který se ti třeba nejvíc líbil z těch? Mně se nejvíc líbil ten opener, co jsme měli ten černý, ten byl superový a potom vlastně, jak jsme zdávali hold, tak ty, to byl vlastně otisk prstu, taky se mi líbil hodně. Tak pojďme na další otázku pro tebe, už se ti teď přičetly i nějaké ty body. No už nejsem na Uvidíme, kolik jich pak budeš mít na konci a jak pak budou další tvoji spoluhráči. Tak jdeme na otázku číslo 3. Kolik golmanů jsme letos měli zapsaných na soupisce k zápasu? 3, 4, 5 anebo 6? 5 si myslím. 5 je správná odpověď. Můžeš říct třeba, kdo se ti líbil z mladých kluků a proč? Nejvíce mi líbil Adam Wolf. Myslím si, že ten rok, co byl s náma, udělal největší progres a je to fajn kluk. Rád se s ním pokecám vždycky, takže to bylo asi nejvíc. Naděje Sparty podle tebe? To už musí rozhodnout jí, to už není na mě. Tak pojďme na další otázku. Tak. Tady budeš muset seřadit naše nejproduktivnější hráče v letošní sezóně podle množství bodů od nejlepšího. Je tam Míra Forman, Lukáš Pech, Jiří Smejkal, Michal Řepík. A samozřejmě, jak jsem říkal, záleží i na čase a nezapomeň pak tuhle otázku i potvrdit, až to
seřadíš? Říct. Teda, paráda, nádhera, přesně tak. Lukáš Pech, Michal Řepík, Míra Forman, Jiří Smejkal. Jsi dělal přípravu doma? No ne, spíš koukal jsem, jako první dva jsem věděl, že to teďka běželo někde, ale Smejkyho s Formičem jsem si nebyl jistý, kdo měl víc bodů. Tak kouknem na tvoje body zatím, co se týká kvízu. Přes 3000 už, tak a jdeme na otázku další. Tady už to budeš mít možná jednodušší, tady bude jenom ano, anebo ne. Sportovní manažer Jaroslav Linka byl u posledních 4 z 8 spartianských titulů. Je to pravda, ano, anebo ne? Jasná věc, je to správná odpověď. Kdybys odpověděl špatně, asi by to nebylo dobrý, co? Myslím, že bych asi šel rychle. Asi něco ze smlouvou by se stalo. Tak a pojďme, Machy, nejdřív uvidíme, kolik budeš mít bodů. A my jdeme na poslední otázku a tady budeš muset zase řadit hráče. Ale bude to podle něčeho jiného, než podle kanadských bodů. Seřaď naše hráče podle množství followerů na Instagramu od toho nejlepšího. Seš tam pochopitelně ty, je tam David Tomášek, je tam Matuš Sukel a je tam Lukáš Rousek. Tak jsme zvědaví, jestli i takhle ovládáš svoje spoluhráče, jestli kontroluješ, kolik kdo má followerů. Špatná odpověď tvoje. Pamatuješ si, jak jsi to seřadil? Ne. Ale dával jsem Rousiho, že bude mít nejvíc, myslím, sebe, tak možná na druhé místo. Ne. Tak ty seš skutečně na druhém místě a před tebou je Matuš Sukel. Za tebou David Tomášek a Lukáš Rousek z té vaší čtveřice je teda na úvozovkách. Rousinovi věřil teda víc podle toho, jak se prezentuje šatně. Co to, že ten Matuš jich má nejvíc? Tak vůbec, nevím, jako takhle to nerozebírám úplně. Takže. S tím uděláme, tak třeba po dnešku ho přeskočíš. Co já, jo. Tak, máme tady i tvoje skóre, kolik jsi získal bodů. No a až sem přijde další ze Spartianů, tak uvidíme, jestli tě v těch bodech předstihne anebo nepředstihne. Takže díky moc za tvůj Kahoot quiz, jak jsi ukázal, jak znáš právě ostatní spoluhráče Sparty. Když jsme končili vlastně tou otázkou na ten Instagram a na ty followery, tak jedna z nejoblíbenějších a nejúspěšnějších fotek na spartianském Instagramu, tak to je fotka, Matěj, tvoje, a to konkrétně s tvým pejskem, která vznikla na předsezónním focením, teď ji vidíme. Čí to byl nápad, jak tohle vzniklo? Nevzniklo vůbec nijak. Já jsme měli focení vlastně v dresu, bez helmy. A já jsem vlastně tam měl sebou psa, protože jsem ho nechtěl nechat doma celý den, že jsem neviděl, jak dlouho to bude trvat. No a tohle vlastně, když jsme přecházeli do té zadní místnosti, akorát, jak jsou ty bílé dveře, tam byl zase nějaký studio ještě udělaný. A fotograf byl asi rychlej a napadlo ho to, jak to vyfotil. No. Fotka super. No. Chtěl bych jenom upřesnit, že ten pes není můj, ale její přítelkyně. Tvojí přítelkyně. To mi je předhazováno často. Jo, dobře. A nešel si pak s ním dál ještě ho vyvenčit třeba na výstaviště? A měl jsem štěstí, ještě byly tam holky ze zhora vlastně z marketingu, takhle stihli ještě vyvenčit, protože já jsem pak musel nalet ještě, takže se postarali o pejska. Víš, že to je dokonce v nominaci na sportovní fotku roku? Tak to bych nečekal. Uvidíme, jak dopadne. No, nechá se překvapit. Možná přítelkyně pak bude ráda. Teda. Jinak, kromě toho, že máš rád zvířata, tak se o tobě ví, že máš rád prostě autáky. To jo. Ale co mě zaujalo, že ty jsi prý vyměnil tvýho Jeepa za Audinu. Mm. Co to? No, těžko říct. Jeepa jsem měl dlouho. Většinou to držím tak kolem 3 let, že se snažím kupovat a měnit ty auta, aby to tak vycházelo. Nekupuju nikdy nový, takže to tak točím. A pro Audinu jsem se rozhodl, protože mi doporučil známý, že vydrží dlouho motorově na tom dobře. Auto to je hezký, takže jsem chtěl trošku změnu, no. Ale řeknu, ne, vůbec mě to nebaví to auto, takže asi bude zase změna brzo. A už máš v hlavě, co by to mohlo být? Uvidím, no. Měl jsem na vlastně Jeepa, předtím jsem měl Bavoráka, tak asi zkusím zase Bavoráka, no. Ty emoce jsou trošku větší, takže uvidím. Toho Jeepa jsi nějak upravoval, tuším i? A tak to jsou takové velké úpravy, to nebyly drobnosti, nějaké pružiny sportovní snížit a známej se mi pohrál s elektronikou akorát a vzduchový filtr jsem tam měl. A to je taková klasika, co udělá, myslím, každý, kdo se trošku stará o auta. Nějak velké věci úplně nevymýšlím, protože pak se toho člověk hůř zbavuje, čím víc toho je tam. Takže vlastně Audinu už upravovat nebudeš, protože ta půjde brzo do světa, jo? Tak, přesně tak. Co kromě auta, Machy, anebo bytu,
jsi pořídil nejdražšího za výplatu? Tyvo, to nevím, já si moc věcí popravdě nekupuju, se spousta lidí bude smát asi, ale já nevím, asi možná nějaký jídlo, že se člověk fakt vyrazí se někam najíst dobře a užije si třeba tu atmosféru, ale nic si nevybavuju, krom auta, co bych fakt jako utratil hodně peněz. Motorky, ty jdou třeba úplně mimo tebe? To nemůžu říct, motorky mám taky rád, strašně se mi líbí. A Honza Buchtele si koupil vlastně teďka před sezónou motorku Ducatku a kolem té jsem slintal hodně dlouho. Ale nikdy jsem nezebral odvahu, abych šel a udělal si na to ten řidičák, protože z motorky spadnete jenom jednou, takže věřím těm plechům kolem sebe, ale myslím si, že tam časem určitě dojdu, no, na tu motorku, přece jenom to je trošku jináčí sezení. Ale 4 kola jistější teda zatím říkám. 4 kola jistější, no. Říkám, ty plechy kolem sebe, furt je to takový trošku bezpečnější. No. Jinak třeba motiv motoru, vím, že i na tvojí masce se nějak objevoval, tak. Co do příští sezóny, chystáš něco nového? Příští sezónu už jsem měl v hlavě hodně dlouho, co udělám na tu helmu. Už jsem chtěl nějakou změnu, chtěl bych něco, co bude vynikat. Tak uvidím, jak to povede. Popravdě ani nevím, jak budou vypadat třeba naše drezy, takže bych to chtěl k tomu nějak dostat, napasovat, ať to k tomu sedí, jak na venkovní, tak na domácí zápasy. Teď jsem měl tu helmu hodně bílou, tak mi přišlo, když jsme hráli v tmavých dresech, že mám jenom takový kyblík na hlavě, že jenom bílá tam, takže bude to asi více barevné, ale nevím, jak budou na tom týmový barvy teďka, takže počkám chvilku ještě. Takže snažíš se vždycky to napasovat, aby to ladilo? Tak. Říkám, když to člověkovi nejde, tak musí to aspoň dobře vypadat, no, takže. Ale já myslím, že to by to šlo. To je moje moto. To by to šlo. To už nechám na ostatních, ať posoudí. Doufáme všichni, že ti to půjde i v té příští sezóně, na kterou se, myslím si, že o to víc těšíme tím, že vlastně jsme byli ochuzeni o to playoff. To my všichni. Všichni. Matěj, díky moc za dnešní návštěvu tady ve studiu. Jak říkám, těšíme se na příští sezónu a na tvoje brankářské umění. Díky za pozvání, budu se snažit. Měj se hezky, ahoj. Ahoj. Matěj Machovský byl tím úplně prvním hostem dnešního prvního live pořadu Sparta On Air. Díky moc vám všem, co jste se dívali živě na Facebooku, no a budeme se pochopitelně na vás těšit už brzy. Tak hezký zbytek večera, milí Spartani, a opatrujte se.